Strana 32, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k zadání, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Slovní úloha zní, čarodějnice závodili v létání na koštěti. V prvním kole skončila na druhém místě čarodějnice Frflena s výkonem 435 metrů. Na třetím místě se umístila Uršula, která byla o 130 metrů horší než Frflena. Vítězkou se stala čarodějnice Šišlena, která překonala Uršlu o 252 metrů. Tak tady jasně to chce udělat pořádek si v těch čarodějnicích. Tak, linky tam máme a jdeme. Že byla druhá, to mi moc nezajímá, ale zajímá mi tohle. Jak se ta holka čarodějnická jmenovala Frf -le Na a 435 metrů. Tak, to máme tohle. Třetí Uršula. Uršula. No a ta o 130 metrů horší než frflena. Horší znamená méně. Takže o 130 metrů méně než ta frflena. Takže to s názorním šipkou. Vítězkou žerný šišlena. Takže šišlena, šiš šišlena a která překonala, překonala, to znamená, že měla více, Uršulu o 200, o 252 metrů a když překonala, tak jsem říkal více. Tak a teď abych to nepoplet. Než, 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 Uršula. Tak, pravítko. Potrhneme a jdeme počítat. Ačko. Kolik metrů uletěla Uršula? Tak co o ní víme? Uršula o 130 metrů méně Očítat, než frflena. Takže 135, o méně odčítám, 130. Tak to si myslím, že tohle to dáme z hlavy. 435 minus, rozložím to na stovky, desítky, jednotky, minus 100. 335, teďka minus 30, 305. 305 metrů. Tedy jsem jednotky nepsal. Podíváme se do odpovědi. Uršula uletěla 305 metrů. Tak fajn. Napíšeme si to sem. 305 metrů. A jdeme na tu další. Kolik metrů uletěla Šišlena? Co o ní víme? Šišlena o 252 metrů více než Uršula. Tak tu jsme teďka tady spočítali. Takže. 305 o více, musím k tomu přičíst. 305 plus o více 252. Tak ani tenhle příklad není těžký. 305 plus 200, 505. Plus 50, 555, 557. Takže Uršula zkontroluju. Jo, hubi Šišlena uletěla 557 metrů. V těch holkách mám nějaký nepořádek. 557, takže si to sem ještě takhle dopíš. 557 metrů. Cčko. Každá z čarodějnic se při druhém pokusu, jo, tak tohle byl první pokus, zlepšila o 120 metrů. Tak, to zase můžeme udělat tabulkou. Takže tohle byl první pokus. On byl první pokus. A teďka ten druhý pokus. A všechny se zlepšili stejně. Takže zlepšit, přidat o 120 metrů. 122 metrů více. Takže plus 122 metrů. No, tak dáme to. V hlavě 435 plus 122 plus 1535 555, 557. 557. Zkuste to, jestli to dokážete rychleji než já. 305 než 122. Já moc rychle nepočítám. 305 plus 100. 405, 425, 427, 427 metrů. Jo, 557 plus 122 plus 100. 657, 677, 679. Máte to taky tak? Dobře. Zkontrolujeme. Tak to po posunu. 500 tady, dobře, dobře, dobře. Tak, to jsme vypočítali. No a co by se s tím dalo dělat? No, třeba můžete vymyslet třetí kolo. A tam se třeba všechny čarodějnice můžou o nějakou vzdálenost zhoršit. A nebo zlepšit? Nevím, to už záleží na vás.